Dramaturg je pomocník autora. To je člověk, který pomáhá autorovi tak, aby příběh byl co nejlepší, aby postavy byly co nejvěrohodnější, aby se to co nejvíc všechno blížilo realitě, tak jak to má divák rád, aby věřil. Český film směřuje tam, kam všechny filmy. Občas k úspěchu, občas k neúspěchu, občas do těch sprostých míst, občas na piedestály. Český film má hodně dobrých autorů, hodně dobrých režisérů, málo dobrých dramaturgů.